Krásné dopoledne na radiožurnálu Sport. Dnes vítám ve studiu dvojnásobnou mistrini světa, olympijskou medailistku z Londýna, Zuzanu Hejnovou. Zuzi, ahoj. Dobrý den, ahoj. Dneska jsem už tady na radiožurnálu Sport měla tu čest mluvit o Wimbledonu a, a připomněl mi tady kolega, že máme vlastně něco velkého společného a to je zážitek z Olympiády v Londýně, ale k tomu se dneska ještě vrátíme. Teď máme společný to, že budeš maminkou, takže velká gratulace. Jo, moc krát děkuju. Kdy můžeme přírůstek čekat, slyšela jsem, že to bude chlapeček. Bude to chlapeček, která s největší pravděpodobností, asi to není nikdy stoprocentní, ale potvrdili nám to teda dvě paní doktorky, takže asi to tak bude. A v půlce října, no. V půlce října, už to takže už za chvíli. Už za chvíli, už se ti to blíží, už se ti krátí spaní, tak se. <laughs> jo, no, to mi říká každý, já doufám, že to moje dítě bude spát. <laughs> jo, třeba budeš mít zázrak. <laughs> Každopádně um, spojené s oznámením těhotenství bylo i oznámení konce tvé kariéry. Tak jak moc tohle bylo plánovaný? No, právě že moc plánovaný to nebylo. Vlastně uh, jsem si říkala, že to vlastně ani nemůže být takhle, že si to člověk úplně naplánuje a že to vyjde, ale uh, zkrátka to prostě takhle vyšlo. A příroda tomu asi tak chtěla, že to, že to zařídila hodně rychle a tím pádem prostě už nebylo zbytí a konec kariéry se nachýlil, ale bylo to rozhodování o něco lehčí vlastně. Já, když jsem sama k tomuhle rozhodování došla, díky těhotenství, tak bylo nejčastějším dotazem a já ti ho musím položit taky, <laughs> jestli je nějaký šance nebo nápad nebo možnost se vrátit. Uh, upřímně, já jsem o tom nepřemýšlela, protože uh, v atletice už můj věk je prostě důchodový. Mm. <laughs> a i z toho pohledu, vlastně kam se všechny ty výkony jako sunou a jak se to všechno zrychluje, tak si neumím představit, že bych se vracela zpátky na dráhu a kdybych se chtěla vracet, tak by mě asi neuspokojovalo běhat prostě na nějaké úrovni, na které jsem nebyla zvyklá, takže, takže si myslím, že si užiju sportovní důchod radši. Ty si říkala, že jsi v důchodovém věku možná pro 400 metrů překážek, to si dovedu představit, že tam je potřeba mládí, ale není přece jenom nějaká kategorie v atletice, kde by to šlo pozdějším věku, třeba maraton, nebo něco jiného. <laughs> no, ale ty, že bych chtěl přála. To mě, ale mě nevím. vůbec asi neláká mm -hmm. se takhle trápit na těch dlouhých tratích. Samozřejmě, když když mám chuť, tak si jdu sama zaběhat, asi jenom z toho pohledu, že, že si chci udržet nějakou kondici a vím, že je to prostě nejrychlejší způsob, jak toho docílit. tady nezabere to moc času a, a, člověk je prostě zmakaný hodně rychle. Takže to chodím, ale upřímně mě to moc nebaví běžet prostě hodně dlouho a, a daleko. A daleko, takže, takže na to vůbec vlastně nepřemýšlím. Když zmiňuješ, že si chodíš zaběhat, tak vlastně jak moc jsi zůstala aktivní, ne samozřejmě z profesionálních důvodů, ale, ale prostě svoje vlastní tělo. Co ti všechno těhotenství dovoluje dělat dál? Tak já musím vlastně zaťukat, že uh, mám to těhotenství úplně bezproblémový. To bych přála asi každé, každé ženě, aby prožívala takovýhle těhotenství, kdy uh, o něm prakticky nevím. <laughs> Takže, takže můžu zatím dělat tak nějak všechno. Samozřejmě teďka, když už si teda radu zaběhat, tak je to tak hrozně funím a ty kila jsou prostě znát. To mě asi nejvíc omezuje, prostě ta váha, na kterou nejsem zvyklá, ačkoliv to není nějaký velký přírůstek váhy, ale 5-6 kilo prostě na vrch, na to jsem nikdy prostě zvyklá nebyla, takže je to všechno samozřejmě o dost těžší, ten pohyb, ale, ale dělám, co můžu. A jsi schopná si jít zaběhat jako opravdu pro radost, třeba že vyběhneš a nepočítáš si Tepy, nekontroluješ vzdálenost, anebo tohle tam v tobě pořád je a jdeš třeba i na dráhu počítat ty metry a kolečka. Ne, to ne na dráhu nechodím, to mě nebaví. Vůbec to chodím, když už tak jdu vlastně uh, asi jenom vlastně s přítelem. Samotná bych by mě to asi nebavilo, jen tak se jít proběhnout, ale, ale přítom, když si chodí zaběhat, tak jdu občas s ním, ale snažím se si hlídat tepy právě proto, protože uh, bych byla schopná asi to vyhnat hodně vysoko a to teďka uh, není můžeš... úplně žádoucí a nechci to dělat. Hmm. Hmm. A máš za sebou krásný loučení na zlatý Tretře a mě osobně něco podobného čeká, letos v létě. A tak jaký to bylo rozloučit se s fanouškama, před konečně plnýma tribunama. A dostala si krásný prostě krásný takový feedback od těch fanoušků, že, že jim budeš chybět. Tak. Bylo, bylo to hrozně emotivní? hezký. Bylo to hrozně hezký. Upřímně mě to vlastně překvapilo, že. Uh, že až tolik vlastně ty fanoušci mi dali najevo, že, že teda jsem něco vlastně předvedla, že, že mě třeba na té dráze rádi, rádi, pozorovali, protože jsem tam vlastně stála, představovala jsem si, že mi teda zatleskají a půjdu, půdu pryč, ale opravdu mě tam nechali stát docela dlouhou dobu a ten potlesk byl, byl hodně dlouhý a někteří se i stoupli, takže mi to hrozně překvapilo a bylo to teda motivní hodně. A Zuzi, bavili jsme se o tom, že konec kariéry defin definitivně potrhlo těhotenství, nicméně ono k tomu konci vedlo spousty zranění za poslední roky a výpadků v přípravě a v závodění, tak co se všechno za poslední roky dělo s tvým tělem? Co tě trápilo? Tak já myslím, že, že už to je potom vlastně daný tím věkem, že vlastně ta regenerace je o dost horší a ten trénink byl hodně náročný, takže k tomu prostě nějaké bolístky a zranění patří. To mi asi potvrdí prostě všichni vrcholoví sportovci, a já jsem na uh, bolesti Achilové trpěla, bude jak živá. Uh, nevím, nevím, čím to bylo úplně způsobené A vždycky jsem se snažila to dávat nějak dokupy i během sezóny. Ale ty poslední roky uh, to bylo horší a horší. A do toho vlastně tím, že přišel COVID, tak uh, i ta motivace a celkově to, to zapálení bylo, uh, bylo o dost horší. A myslím si, že i díky tomu vlastně jsem uh, potom nemohla odcestovat na poslední olympiádu, protože. Protože, uh, protože zkrátka ten covid to celý uh, jako překazil. Uh, kdyby to bylo v žádném termínu, tak si myslím, že jsem byla celkem dobře připravená, ale potom uh -huh. už uh, to nešlo. Takže šlo hlavně uh, to, co tě brzdilo v závodění a v přípravě, byla hlavně ta achilovka? To byla určitě achilovka. Aha. Já jsem byla schopná otrénovat jeden trénink a potom jsem dva dny skoro nemohla chodit, takže to byly takové jako alternativy, že jsem potom chodila na rotopet, nebo jsem dělala nějaké jako jiné věci, abych se pořád hejbala, ale věděla jsem, že prostě bez toho běhání to to určitě nikam nevede. A nechtěla jsem jít prostě do závodu s tím, že že ta bolest je tak veliká, že si budu brát prostě tři, tři prášky na bolest, protože to už jsem jednou absolvovala bylo mi pak strašně zlé. Řekla jsem si, že takhle teda už ne a asi by ani ta výkonnost nebyla taková, jakou, jakou bych si představovala, takže takže zkrátka prostě to muselo už dospět do tohohle stádia. A nakonec si teda podstoupila operaci mm -hmm. a zmiňovala si často v rozhovorech, že si na ní přistoupila ani ne tak z toho pohledu profesionální sportovkyně, aby se uzdravila do formy, ale z pohledu, aby si mohla úplně normálně fungovat, takže bylo to zranění, které tě brzdilo v denodenním životě? Přesně tak, no vlastně

byl to ten hlavní důvod, proč jsem taky byla usmířená s tím, že, že teda nastane ten konec kariéry, protože, protože mě ta noha opravdu omezovala při každém kroku i v běžném životě. Když jsem se šla na delší dobu jenom projít, tak potom prostě jsem tu nohu měla na a, a, večer jsem si sotva dopajdala prostě si udělat co, čaj. co přesně ti operovali? Měla jsem výrůstek na patě, který mi vlastně prorůstal do achilovky, takže, takže mi to vlastně drahlo. Že tu achilovku a už to bylo vlastně takové, jakoby kost na kosti v podstatě narostla a muselo se to vlastně naříznout, ta achilovka, od, odsekat ta kost a potom se zpátky přišít, nebylo to úplně snadný doktoři doktori to neradně dělají, protože se to uh, může vracet a ne vždycky to je úspěšný ta operace, ale musím říct, že, uh, že mi to jako pomohlo, že teďka můžu dělat všechno. A je to něco, uh, co si třeba teďka zpětně, když se díváš, mohla podstoupit už dřív? Protože jako přece jenom vírus, tak se nestane ze dne na den. Uh, to tak... si myslím, že stoprocentně, no, mm -hmm. ale bohužel... Uh, Nikoho asi ani mě, ale nikoho prostě z doktorů nebo z nějakých fyziů vlastně nenapadlo mě poslat na, s tím na magnetickou rezonanci. E, to ve finále vlastně napadlo až mého přítele, kdy, kdy, už se na to nemohu opravdu dívat, kdy já jsem denně, denně kulhala a e, doma jsem mu neustále opakovala, že mě bolí noha, tak už to možná i nechtěl poslouchat. Poslal by tě kamkoliv jak si říkal, to snad není možný, tak prostě musíme zařídit rezonanci. No a tam se to ukázalo, ale myslím si, že právě se to mohlo řešit třeba v době toho covidu a že bych se potom ještě třeba zkusila vrátit, ale teďka už to nemělo vůbec smysl. Když mluvíme o zraněních v atletice, tak ať už to byli tvoji kolegové, tak vždycky to znamená naprostou stopku v tom závodění. Já si uvědomuji, že když budu mluvit čistě za sebe, tak v průběhu kariéry, jsem měla spousty zranění a se spoustou věcí se dalo hrát. Je atletika, nebo konkrétně třeba ta disciplína 400 metrů překážek, tak strašně prostě náročná a tak strašně na doraz, že se tam s jakýmkoliv zraněním prostě nedá moc fungovat. To vždycky záleží, co to je za zranění. Taky se se spoustou zranění dá prostě závodit, mm -hmm. trénovat a závodit. Prakticky já si pamatuju asi jenom můj jeden rok, vlastně ten rok 2013, kdy jsem vyhrávala, že mě mm -hmm. fakt celý rok nic nebolelo, ale jinak, jinak si myslím, že každého pořád něco bolí, <laughs> že si nemůžu představit, že vrcholovýho sportovce vlastně by nic nebolelo. Nejsou to vlastně takový fatální zranění, které by nepustili člověka do závodu, nebo který by prostě vedli k nějakému ještě jako uh, horšímu zranění, než, než který třeba má, ale, ale určitě jsou i věci, přes které se dá závodit. Zuzi, jak těžké je odmítnout účast na olympiádě? <laughs> Málo no komu tohle otázku můžu položit. No to extrémně těžké, Vlastně do poslední chvíle jsem to nechávala otevřený. Ačkoliv jsem neměla splněný vlastně nominační kritérium ze strany Českého atletického svazu, tak ale dostala jsem v podstatě jako takovou divokou kartu, protože od Mezinárodního olympijského výboru jsem tu pozvánku měla. Takže jsem tam odcestovat mohla, ale ta výkonnost nebyla prostě dobrá. Jako to, abych tam jela na rozběh, to jsem nechtěla a kdyby se mi povedlo postoupit, tak jsem věděla, že, že mě ta noha tak strašně bolí, že bych prostě nemohla nastoupit a to by pro mě, pro mě bylo úplně jako šílené, takže, takže jsem radši prostě neodjela. Jaký přišly uh, reakce od fanoušků? Uh, pozitivní nebo negativní? Musím říct, že je docela pozitivní, že. Aha. Ocenili tu jako, ten tvůj realistický přístup? Možná, jsi. možná, že spoustu lidí si to takhle nedokáže připustit a, a prostě si řekne: Olympiáda, pojedu tam hmm. za každou cenu, ale tím, že už jsem uh, absolvovala tři předtím a i jsem věděla, jaký tam budou uh, restrikce, jak to bude prostě jiný než všechny ty Olympiády předchozí, tak. Uh, O to snažší to bylo vlastně to rozhodování. Kdyby, kdyby to bylo standardně, tak tak by to bylo asi myslím mnohem horší, protože Japonsko samozřejmě je lákavý a, a ráda bych se tam podívala. I když jsem tam jednou byla, ale je to krásná země a navíc Olympiáda je prostě Olympiáda. No. Když mluvíš o tom, vlastně, co, co máš za sebou, tak určitě. Pomohla tomu rozhodnutí. I tvoje zkušenost z Londýna, kde si samozřejmě už získala tu olympijskou medaili, byla si úspěšná i v Riu, přestože to tam necinklo. Tak jak vzpomínáš na tyhle ty úspěšné olympiády? No, vzpomínám na ně právě strašně ráda, a nechtěla jsem si to úplně kazit tou, uh, uh, tou Tokijskou olympiádu, která mm. si myslím, že nemohla být prostě uh, taková, jakou si pamatujeme my. a uh, ta Londýnská, tak sama výš, byla, byla neskutečná pro mě teda byla úplně nejlepší ze všech. Hmm. A jak atmosférou, tak prostě uh, organizací. organizací přesně hmm. tak. A, a vším prostě uh, celkově to bylo to, to se nedá srovnat s jinýma olympiádama. Přesto když se ještě do Londýna vrátím, tam to opravdu se vším všude sedlo a nakonec to i cinklo. Uh, v čem bylo Londýn tak dobře načasován, že tam ta medaile přišla. Bylo to opravdu vrchol tvý kariéry? Nevím, jestli to byl úplně vrchol kariéry. Myslím si, že určitě lepší formu jsem měla ještě další rok, 2013, kdy jsem si dala osoba, ale myslím si, že jsem se na to uh, zvládla koncentrovat, že tím, že se mi nepovedla Evropa, tak o to větší jsem měla motivaci potom vlastně v Londýně uspět a, a už ty roky, kdy jsem čekala na velkou dospělou medaili, byly hrozně dlouhý, takže jsem uh, do toho dala opravdu všechno. Zuzko, uh, už dneska jsem to trošičku vycítila z některých odpovědí a v mnoha rozhovorech jsem na to narazila. A na to, jak těžký pro tebe bylo období covidu, na to, jak jsi to brala. Tak uh, jak je to pro atletku tvýho formátu náročný a těžký období, který právě proběhlo? Doufejme, že je pryč. Tak já si myslím, že vlastně... Každého staršího vrcholového sportovce to muselo nějakým způsobem postihnout asi i víc než, než ty mladší generace. Je prostě mladší ročník si řekl, tak budu závodit prostě za rok nebo za rok a půl. Ale pro nás samozřejmě každý rok je hrozně znát. A bavila jsem se o tom vlastně i s Ondrou Sinkem, že že u něj taky ten COVID přispěl prostě ke konci kariéry, že potom mm -hmm. už se do toho nedokázal dostat tak uh, jsem se cítila úplně naprosto stejně a vypadli jsme prostě z toho rytmu, který jsme měli zažitý prostě 15 let nebo možná víc. Uh, měli jsme naplánované uh, všechno vlastně prakticky denně, uh, všechny tréninky, potom celou sezónu, závody a tak dále a teď najednou nebylo nic. Trénovat jsme nemohli, neměli jsme otevřený stadiony, posilovny nic a, a, závody byly taky v nedohlednu, nevěděli jsme, co kdy bude a nebude, takže to bylo hrozně zvláštní období a potom se do toho zpátky dostávat bylo strašně složitý. A jak na tom bylo Česko, co se týče vlastně těch restrikcí v rámci toho tréninku? Vlastně nakolik si musela úplně od tréninku upustit? Třeba kolik týdnů trvalo, než se Ti zpřístupnil přístup, přístup na stadion nebo tak? No, já jsem se vlastně musela narychlo, docela narychlo vracet z Jižní Afriky. To byl nějaký ten konec března, podle mě. A stadion, jestli se nám otevřel v červnu, musím si to nepamatuju už, ale uh, jinak jsme museli prostě trénovat tak nějak uh, sami uh, venku, venku, v lese, uh -huh. <laughs> kde to kdy šlo. Prostě uh -huh. a a jinak jsme nemohli vůbec na stadion na ně doposilovat, vlastně všechno bylo zavřené, takže, mm. uh, takže tak nějak prostě každý podle sebe, no. Snažila mm. jsem se furt hýbat, protože jsme nevěděli, jestli pořád ještě jako nějaký závody budou, nebudou. Olympiáda už bylo jasný, že nebude, ale, ale, nevěděli jsme, jestli nějaká sezóna vůbec bude nebo ne. Jaká byla tvoje reakce, když ne. se to objevilo v médiích, že Olympiáda se odsouvá o rok? No tak já jsem samozřejmě byla na, jako smutná, naštvaná, protože uh, jsem v tu chvíli byla zdravá, byla jsem na soustředění, cítila jsem se dobře a na tu olympiádu jsem se chystala a mělo to být prostě vrchol mou kariéry. Nicméně v tu dobu jsem si říkala, že to je asi rozumné řešení, že prostě v tu dobu se nedalo. Bylo to nevyhnutelné tu Olympiádu odsunout, ale nedovedla jsem si asi představit, jak ten rok může být potom znát a co se za ten rok může stát. Myslela jsem si, že prostě no tak pojedu příští rok, mm -hmm. ale, mm -hmm. ale v tu chvilku ti to, to nedocvaklo, že mm. se může takhle všechno odsunout. A ty jsi zmiňovala, že jsi se vracela z jeho Africké republiky a ze soustředění je to místo, kam nejenom ty, ale velké množství českých atletů směřují v té přípravě. A proč právě tam? No, hlavně je to z toho důvodu, že je to vlastně ideální nadmořská výška. Je to tam asi 1300 metrů nad mořem, což je pro nás prostě ideální k tréninku. Do toho je tam teplo a není tam Celý rok. Celý rok ne, ale vlastně v tu dobu, co tam jezdíme, tak mm -hmm. tak je tam teplo. Oni to tam mají přesně naopak, že prostě, prostě mm -hmm. necleden. tam jsou nejteplejší měsíce a u nás je zima. A potom vlastně, mm -hmm. když tam jezdíme březen-duben, tak to je, to je jako kdyby uh, jejich podzim, přesně mm -hmm. tak. Ale furt je teplej, samozřejmě ten podzim, že tam mm -hmm. trošku víc prší, ale jinak je tam krásně. A není tam žádný časový posun, takže my tam prostě přijedeme. Máme pár lehčích dnů, protože se musíme trochu srovnat s tou nadmořskou vejškou a potom už můžeme trénovat naplno. Není to jako když letíme někam přes půl světa a srovnáváme se ještě s časem. A dneska už jsme maraton trochu natukli nicméně a já jsem tady měla na rozhovor i českou maratonkyni. Každopádně tam mi vysvětlovala, že do Afriky jezdí hlavně, aby trénovala s místníma. Uh, to se asi vás úplně netýká, ne? Vy tam přijedete ve skupině, která se separuje, anebo máte nějakou tam interakci i s ostatníma sportovcema, který do stejných center jezdí? Ne, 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 to, mm -hmm. to využívají hlavně běžci tady, to vlastně, mm. že, že tam přijedou a těch těch lidí běžců, různých úrov, úrovní a vodičů, přesně je tam několik, takže oni si můžou vybrat prostě s kým zrovna ten trénink absolvují, kdo jim to odtahá, ale oni potřebují naběhat strašné dávky kilometrů a, a potřebují k tomu prostě někoho, kdo jim, kdo jim pomůže v tom tréninku, ale my to máme trochu, trochu jiný. Jezdí tam samozřejmě z různých koutů světa atleti, ale, ale všichni se svojí tréninkovou skupinou, se svým trenérem a trénujeme každý. Uh, ale na stejných stadionech. Jo, jo, na stejných Takže nějaký poměřování, pokukování tam probíhá, předpokládám. <laughs> tak určitě se, se, díváme a hlavně trenéři si myslím, že to dělají, uh -huh. že tak jako za zády mačkej stopky a měří, měří úsek, který vždycky jenom slyšíme, jak to pípá. A vážně, si takhle s cizinkou nezaběhneš čtyřsovku? Když uh, tam seš? Pamatuju si, že s náma jednou trénovala jedna italka, která tam snad jako byla sama a uh -huh. přidala se k nám uh -huh. jako na pár tréninků. Ale že byste se ale... tam prostě mísili na dráze, to ne. Ne, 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 to ne. Tak to, každý má ten trénink trochu jiný. Ačkoliv běháme stejnou disciplínu, tak, tak ten trénink je rozdílný a každý trenér si ho postaví podle svýho, takže není, není, to tak, že by se úplně dalo jako ty tréninky kombinovat. Letos, Zuzi neproběhlo jen tvé loučení s kariérou, ale také trošičku jako, jakoby, náznak comebacku. <laughs> Odzávodila si naplno uh, svůj poslední závod, tak jak jsi vlastně byla uh, v tu chvíli se svojí formou spokojená. Teď nevím, při závod, jaký závod myslíš. <laughs> Závodila si něco v Česku, ne? Ne, letos jsem nezávodila. Letos ne, ne tak ne, to bylo ne. loni? Loni vlastně taky ne. Počkej, tak já mám špatné informace. Takže tak musím, od operace si ještě nezávodila? Ne, od operace už jsem nezávodila. Aha, aha. No každopádně, když se vrátíme k tomu, jak je na tom aktuálně česká atletika, tak po tvém odchodu ještě stále zůstává aktivní třeba dvojnásobná máma Bára Špotáková. Proč? A celkově se i olympijské medaile z Tokia rozdělovaly mezi spíše ty starší a úspěchy, tedy řekněme. Mene, nebylo těch medailí moc. A ty úspěchy se mladší generaci zatím dost vyhýbají. A čím by si to vysvětlila? A jaká je úroveň teďka české atletiky? No tak česká atletika vlastně v posledních letech nepřivezla žádnou velkou medaili, takže určitě tam dochází k nějaký generační obměně. To mm -hmm. se asi dalo čekat a teď si myslím, že je tam celkem, celkem propast a budeme na ní ještě, ještě nějakou dobu čekat než se teda vyklube nějaký další medailista potenciální. Šikovní, šikovní a talentovaní atleti jsou, ale přijde mi, že nemají do toho takový to zapálení, který jsme třeba měli my, takový to, že, že dokážeme tomu sportu obětovat opravdu všechno. Mají hrozně moc rozptýlení kolem a ačkoliv si myslí, že to dělají naplno, tak, tak si myslím, že to nedělají prostě naplno a to, to si myslím, že, že prostě těm mladým chybí. No. V čem myslíš, že, že přesně, když řekneš, nedělají to naplno? Tak já předpokládám, že trenérské vedení, podmínky to všechno mají. A myslíš si, že trénují míň hodinově nebo tam hlavou? To nejsou? si nemyslím. Myslím si, že tam nejsou hlavou, to mm -hmm. za prvý. A, naopak si myslím, že trénují hodně a nevydrží potom už do, tý, do těch let, prostě, co jsme mm -hmm. vydrželi my. Že prostě ve třeba 20 kolikrát končí, protože trénují strašně moc. A pak logicky nastane nějaká stagnace a museli by to prostě vydržet hlavou, trénovat dál a dál, než by se to zase zlomilo a třeba by nějaký úspěchy přišly a častokrát prostě radši skončí. A myslím si, že, že si nedokáží odpustit takový ty běžné radosti života, uh -huh. který prostě my jsme v tu dobu asi jich tolik samozřejmě nebylo ale ale prostě já si nepamatuju sebe, že bych někdy v závodním období, možná ani v tréninku prostě, že bych šla tamhle na, na nějakou party, nebo že bych uh, tamhle byla uh, prostě v noci v kině, nebo, nebo prostě takovýhle uh -huh. jako běžní věci které si člověk jako během toho sportovního života si myslím, že by si měl odpustit, protože uh -huh. uh, protože druhý den prostě na tom tréninku nemůže být stoprocentní Mluvila jsi o takovém tom jako by vypálení až moc Rychlem. Je to třeba i brzkou specifikací? Jak dlouho si vlastně dělala 400 metrů překážek? Jak dlouho si běhala konkrétně tu tvoji nejlepší disciplínu? No vlastně já už poprvé jsem si ji zkusila někde v 15, ale v tu dobu jsem ještě to kombinovala s vícebojem a naplno si myslím, že jsem to začala dělat až vlastně téměř v dospělé kategorii, že vlastně do nějakých juniorek, do 18-19 jsem pořád to kombinovala s vícebojem. Uh To určitě si řekla správně, že tu specializaci mají hrozně brzo, ale opravdu si myslím, že mají hrozně brzo uh, takový ten těžký trénink, mm -hmm. prostě ten drill, který uh, já si vůbec nepamatuju, že bych tolik trénovala a potvrdila mi to vlastně i trenérka, že jsem, že jsem v jejich věku trénovala třikrát týdně a že si to vůbec neumí představit, že teďka ty mladí by chodili třikrát týdně, ty už prostě najeli na trénink den, prostě každý den. To, co trénuje, vlastně dospělý mm -hmm. a Nemají pak kde přidat. Nemají pak kde přidávat přesně. Tak. Hmm. A chtěla by si se v budoucnu v české atletice, atletice a nějak realizovat. No, spíš bych chtěla vlastně dál pořádat na naše kempy, které pořádáme několikrát do roka a máme i nějaký vlastně pravidelný tréninky, tak to mě baví a že bych úplně já chtěla dělat trenérku, tak to zatím si představit neumím, protože vlastně ten trenérský život je stejný jako ten, mm -hmm. ten sportovní, takže z toho bych asi nejráda na nějakou dobu vypadla, ale třeba, třeba se potom objeví nějaký, nějaký mladý atleti, kteří, kteří budou chtít se mnou trénovat a, a mně se to zalíbí, ale zatím úplně nemám takovou představu. Je něco, co už teď, a samozřejmě je to ještě hrozně brzo, a maminkou, a si se ještě úplně nestala, ten život se ti ještě neotočil vzoru nohama <laughs> z vlastní zkušenosti. Um, tak um, je něco, co ti už teď z toho profesionálního sportovního života chybí? Nebo naopak? Nechybí nic. <laughs> Zatím asi nemůžu říct, že by mi uh -huh. něco, uh, něco chybilo, vlastně uh, ta doba je ještě celkem krátká, kdy jsem vlastně přestala uh, trénovat, takže si spíš jako užívám to, že nemusím jako denodenně prostě dřít, i, i přesto, že mě třeba něco bolí, uh -huh. tak na ten trénink jít a, uh -huh. a něco dělat, ale... Pardon, ale zase mám prostě těch aktivit okolo mnohem víc, že mm -hmm. prostě dřív jsem se soustředila jenom na ten trénink a teďka v podstatě si ani neumím představit, že bych tam ten trénink někam nadpalal. <laughs> ano, ono se to vždycky uh, tak nějak objeví. Uh, každopádně zmiňovala si tvoje kempy a to, jak se v atletice realizuješ a uh, máš nějakou vizi uh, toho, co by si třeba pomateřský a uh, až přijde období, kdy budeš mít čas uh, zase se nějak seberealizovat, uh, co by si chtěla dělat? Ještě jsem o tom úplně nepřemýšlela, ale tak vlastně uh, chtěla bych víc prostě rozjíždět tu naší sportovní akademii, protože mm -hmm. ta už je někdy od roku 2014 a, a vždycky to bylo postavené na tom, uh, abych třeba na všech těch akcích mohla být já a dělalo se to, pořádalo se to podle mýho vlastně kalendáře sportovního Uh, takže toho nemohlo být tolik, ale teďka na to budu mít víc času a myslím si, že to by mě bavilo a to bych chtěla asi v tom pokračovat. Bude taková tradiční otázka: bude malý atlet? <laughs> Nevím, jestli atlet, ale určitě ho povedeme ke sportu, protože je to celkově náš prostě životní styl a myslím si, že sport celkově formuje prostě osobnost. A, takže bychom určitě chtěli, aby nějakým způsobem sportoval, ale jestli to bude vrcholový atlet nebo něco jiného, nebo vůbec nebude vrcholový, což je dost možný, tak by mi to asi vůbec nevadilo. Děkuju moc za dnešní návštěvu. Budu ti držet palce a všechno dobře v říjnu dopadne a budu se je těšit třeba možná někdy zase příště tady naslyšenou, naviděnou. Moc krát děkuji. Od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí Andrá Sestýny Hlaváčková.